co se děje na naší scéně. Kdybyste si řekli všichni, že hejtel ten týden, kámo, ten týden. Fuck it. A začnu asi u většího pluseru, pak si dáme nějaký joky, nějaký ten vtipný beef a pak zase něco seriózního. Ty si hraješ na moc velkýho frajera, kámo. Ty chceš reprezentovat naše město, ty si hraješ na gangstra. Pamatuješ si, kamaráde, jak jsem ti chytil tam ve starý roli? Nepamatuješ si? Kluci z Pims si řekli, kámo, že bude dobrý nápad, aby se loupali k panu Edovi. Hej, hej, brácho, co kdybychom udělali video, kde normálně vlezem na jeho pozemek a půjdem do jeho bazénu. No, bazénu, já nevím, jestli to byl úplně bazén, ale něco takového. Hele, já chápu, že všichni potřebujeme views. Hele, já to fakt chápu. Hoši, já vás znám, ty vole. Neznám vás úplně dobře, ale řekl bych, že jsme aspoň známí trochu, ty vole. Potkali jsme se několikrát. Můžete mi vysvětlit, kdy jste si řekli, že tohle je dobrý nápad? Zvlášť pokud jste známí youtubeři a určitě znáte lidi, kteří s tím přesně měli problém. Hej kámo, pojďme na jeho pozemek a půjdeme do jeho bazénu. Budou views, kámo. A napište nám, kam máme jít příště. Wow, extrémní, Jako vážně, jako, hej, kluci. Tady je tolik, ty vole, tady opět. Opět se vracíme k tomu, je tady tolik ten proces, jo, celý, ty vole. Ten nápad samotný, že se to natočili, sestříhali a pak se to upli a vedeli. A nikde vás se napadlo si říct, hej, tohle to není asi úplně dobrý nápad. Já vím, že se zmiňovali, že by to lidi neměli dělat a tak dále, ale prostě, kámo, sami víte, možná nebo nevíte, nebo nevím, jestli to zahlídli třeba, jak třeba Vedry, Bugs a House měli přesně s tím problém. Že nějaký lidi jim poškodili, buď to jim lezli k jejich baráku, nebo jim poškozovali majetek. A já neříkám, že se to stane, ale mám takový blbej pocit, že některý lidi si řeknou, hej, pojďme to udělat i youtuberům tady v Čechách a uděláme z toho super content. Co kdybych to já udělal vám, ty vole? Já se zjistím, kde bydlíte. Můžu to zjistit přes našeho známého, společného. A budu vás otravovat a točit o tom videa. Bude to super. Já si připadám, že hej, vy jste dospělí kluci, ty vole. Navíc vy jste měli tak super, ty vole, poslední rok. No poslední dva roky jste dělali úplně super content. Proč zrovna tohle to ty vole si vybrali? Já si fakt připadám jak ty vole něčí táta tady, že musím všechny poučovat a říkat ne, nedělej to jak s mým dítětem. Přestaň vole, nesmíš to dělat. Reálně mě to nasralo, protože sami víte, jak je to nepříjemný, když se vás třeba někdo jenom fotí nebo vás nějak obtěžuje a vy ty vole uděláte tohle to. Posuďte vy sami. Koukněte se na to celý video. Myslím jako vy diváci. A řekněte mi, jestli je to v pohodě. Já fakt doufám, že tohle je fake a je to domluvený. Protože jestli ne, a tohle vám přijde v klidu, Pokud jste neviděli Kovyho video a Dušanovo video, doporučuju se kouknout, kávo. No prdele, já jsem z toho chcípal. Vy kluci, opět, znám, všichni vás znám, ty vole. Znám Kovyho, několikrát jsme felili, Dušana neznám tak dobře, ale kámo, až se rozejdeš se svojí holkou, let me clap those cheeks, boy. Ty víš, že tě mám velice rád. Bylo to o krytech. Myslím si, že obě strany mají v něčem pravdu a v něčem ne. Obě strany možná byly trochu v afektu, natočili to video. Nič. Jenom pár tipů pro Kovyho teda. Kovy 10 minut příště, jo? Já ti to naučím jako reakční kanál, není problém, prostě bráško, víš co. Dušané, ty vole, nevím, tvoje video, já jsem z toho chcípal. Hlavně hodně lidí to bralo strašně jakoby vážně a tak. Ta kampaň vyšla velice dobře a bohužel ta společnost to nezvládla na své straně, což se už tady stalo několikrát. A je to prostě průser té společnosti. A pak tady zazněl takovej krásný slovíčko trashfluencer. Hoši, vy všichni víte, kdo dělá trashfluencing, jo? TV Twix, Ondra Vlče, kámo. Dřív to dělal Datel a ten prostě odešel z YouTube, nebo už moc se natáčí. Podle mě je to tím. A pak XXXX
účtu na na Instagramu, jo? Nemusíme se o tom bavit, prostě jestli chcete vidět nějaký trashfluencing, kámo, to bulvárek, to je úplně plnej, ty vole. Ale podle mě, kámo, moje teorie, je to kvůli tomu, že odešel Datl, prostě, že už Datl tak nenatáčí a nedělá tolik reklam. Marku, prosím tě, můžeš se vrátit zpátky na YouTube? Ty se tady celý fuck upnul, ty vole, teďka bez tebe, tady všichni beefujou, kámo, úplně všichni. Normálně, kdyby tady byl Marek, kámo, tak prostě by to bylo úplně něco jiného. Já vám říkám, prostě Datel drží celý ten YouTube český pohromadě. To je moje teorie, Datel a Janis, kámo. Hej, teorie, konspirační teorie, tohle je jenom marketing pro tu firmu. Kovy a Dušan jsou domluvený, kámo. Aby udělali ještě větší hype. Přišel jsem na to. Taťka rady na to přišel, kámo. Taťka rady na to přišel, vole. A pojďme k tomu, o čem se moc nechci bavit. Možná dostanu trošku menší hate, tohle z toho. Pan Moon dělá takovou giveaway o iPhone. Což vůbec na tom není špatný, pokud chcete dělat giveaway a tak dále. Super, hej. Pokud je tak giveaway real a ty lidi, kteří se zúčastní, dostanou ten iPhone nebo jakoukoliv druhou věc, na co děláte giveaway. Úžasný, nic proti tomu nemám. Divný je, že tam dělal promo, komu dělal promo. Jeden z nich je něco podobného, co dělal, na co dělal promo Danny z TV Twix. Ne úplně stejný, ale řekl bych dost podobný. Jo, není to žádný takový scam, že hej, dáš mi 50 tisíc, dám ti 100, protože budu sázet za tebe. Ale je tam takový pan Bad King, jo, který dělá jakoby poradu na to, co máte sázet. Já proti Moonovi nic nemám, myslím si, že jeho content je dost v pohodě, jenom tohle z toho mi přišlo strašně divný. Nepochopil jsem, proč bys to dělal, proč bys tohle mě, si určitě musel vidět, na koho děláš to promo, nebo komu promuješ ten Instagramový účet. Jo, jakoby já nekecám, jak můžete si kouknout na ty jeho stránky, můžete si kouknout, co tady prostě postuje. Navíc tam je taková zavádějící věc, že tam má ještě nějakou soutěž, která je vyhlášená, a pokud jste jako já jsem třeba to nepochopil hnedka, když jsem se proklikl na ten účet toho Bad Kinga, tak jsem si myslel, že to je ta soutěž o ten iPhone, a byl takový trochu divný, ale možná to bylo tím, že jsem byl nepozorný, jo. Já jenom říkám, hej, dávejte si fakt jako influenceři nebo lidi, co dělají něco takového na internetu, pozor, koho promujete. Já vím, že možná mu natočí nějakou reakci do mě z rektí, na, nevím, bude se ze mě dělat srandu, že jsem podržtáška Honzovi, nebo já nevím co všechno, ale hej, jakoby udělal si promo fakt na shady týpka. Proč? Nebo jako neviděl jsi to? Nebo musel jsi to vidět? Musel jsi kouknout, na koho děláš to promo? Já jsem to fakt nepochopil. Snažil jsem se ho kontaktovat Moona a neodpověděl mi. Chápu, že asi ti jenom poskytli ten iPhone, nejspíš. To jsem se dozvěděl od té, se který s tebou byl v kontaktu, ale podle mě to není žádná výmluva. Nebo můžeš říct, po tý giveaway můžou lidi dát unfollow, ale nebo tam nemusí líst a kupovat si to. Jasně. Souhlasím, ale víš co, dělat promo na takového člověka je prostě, nevím, je to pro mě divný. Zášť takový youtuber, který je docela kvalitní, jo, a ví, co dělá, připadá mi jako chytrý kluk. A poslední část videa bych asi věnoval panu Vločkovi. Pan Vloček mi napsal na Instagram, jestli bych stáhnul svoje video, protože už stáhl to svoje. Napsal jsem mu, že ne. A z jednoduchého důvodu, Ondro, protože potřebuju, nebo takhle, za prvý views a peníze, samozřejmě nebudu lhát, za druhý podle mě potřebuješ zase asi ten hate. Takhle, já jsem měl teorii, že to je Kazmov vina, protože ho sleduje Kazma, ale kdyby to byla fakt jako Kazmova kampaň, ty vole, to bylo geniální, prostě třeba na síti prostě reklama, že prostě s Vlčkem, kámo, to bylo úžasný, ale mám takový pocit, že to bohužel není ono. A Andro, bohužel ty pokračuješ dál prostě, děláš, jako bys to nestalo, nemáš žádný vyjádření, nic prostě, ignoruješ to. A vím, že tam bylo spoustu komentářů, kdy, no, věkový rozdíl, moje rodiče jsou třeba od sebe taky 10 let. Super, hele, já
Říkám, pokud jsou to dospělí lidi, v pohodě. Ale vemte si jenom jednoduchá matematika, takže Verunce je teďka 14. Potkali se v podstatě 2 roky zpátky, takže buď to jí bylo 12 nebo 13, jo? Nebo možná se k tomu ještě vyjádříš. Já teďka dělám tohle video, pořád není žádná zpráva, nic o tomu neřek. Skvělý. Skvělý Ondřej. Ondřej Vlček, moje láska. Lásko má, přeju ti krásné Vánoce. Snad se tu sejdeme spolu za sporoce. Bra, co je? Co je? Hej, hoši. Co je za problém? Řekněme, pojďme si promluvit, ty vole. Já vím, co je problém. Fakt je, jako, hej, Datel prostě tady není, tak je to v píči. Marku, ty vole, vrát se na ten YouTube, ty vole. Začni natáčet, jiný sem zase. Ať se vrátí rovnováha, ty vole. Bez toho to nejde, vole. Prostě nejde. If you like, dejte like, vole, a já jdu pryč. Já to tady mentálně nezvládám, vole. Já jsem prostě vytížený mentálně už. Za 2 dny... No, zítra pozítří bude nějaký super video s 5M, jo? Vtipný, konečně něco vtipnýho, haleluja, ty vole. No nic, prcinky, já jdu. Papa. Dušene, to je pro tebe speciálně, tohle část, Dušene, vidíš jenom ty. Ty a já můžeme být spolu, navždy.